Příjemné odpoledne, dámy a pánové, vážení příznivci zdravě přiměřeného riskování. Riskování v naší soutěži nezná hranice. Tedy určitým způsobem ano, to znamená, do naší soutěže se smí přihlásit opravdu jenom občan České republiky. Ale to je jediné omezení asi, které v naší soutěži klademe, jinak samozřejmě třeba věkově zdaleka ne. Určitě jste v naší soutěži už viděli velice úspěšné studenty, jako stejně úspěšné seniory. A jestliže si někdo myslí, že studenti jsou na tom mnohem lépe než ti seniori, tak já si myslím, že dnes vás zralé ročníky, které budou účastny v naší soutěži, přesvědčí o opaku. Takže představím vám tu dnešní sestavu zralou. Pan Bohuslav Zahradník z Olomouce, vítám vás, dobrý den. Paní Květa, v současné době důchodkyně, původním povoláním technoložka nebo technolog z Prahy 4 Bráníka, vítám vás, dobrý den. A pan Slávek je učitelem a je z Prahy 10 Vršovic. Buďte vítán, dobrý den. Dobrý den. Takže všichni jsme připraveni, doufám, že vy také. První kolo je na spadnutí. Trio nabízí dnes tato témata. Když film Nemluvil, Z dějin světa, Jdeme do opery, Sedm divů světa, doplňte název, a výrazy končící na rád. Pan Bohuslav vybírá jako první. Dějiny světa za čtyři. Pád Granady měl vliv na vystrojení lodí Krištofa Kolumba, protože španělský trůn válka finančně vyčerpávala. Ve kterém roce padla Granada? Slávku? 1492. Ano, přesně v tom roce, kdy Kolumbus vyplul na západ přes Atlantik. Slávku? To též za 3000. V roce 1479 si jistá královna vzala za muže Ferdinanda Aragonského. Ona královna později podporovala výpravu Krištofa Kolumba. Jak se ta královna jmenovala? Květo? Kateřina Aragonská. Nebyla to ona. Soupeři? Slávku? Izabela Kastilská. Izabela Kastilská to byla. Správně. Slávek? Jdeme do opery. 3000. Karel Kovařovic napsal operu na motivy díla Boženy Němcové. Jak se opera jmenuje? Květo? Na starém Bělidle. Ano, na starém Bělidle. Vborně. Květo? Jdeme do opery za 5. Ve které opeře Richarda Strause vystupuje postava Jana Křtitele Johanána? Je to opera Salome, která měla premiéru v Drážďanech v roce 1905. Květo. Jdeme do opery za 1. Uveďte jméno autora opery Její pastorkyně. Slávku? Leoš Janáček. Leoš Janáček, ano. To věděli určitě všichni. Slávek dál. Jdeme do opery 4000. Ve které Wagnerově opeře je stěžejní postavou Hans Sachs. Květa. Mistři pěvci norimberští. Je to tak, přesně, mistři pěvci. Jdeme do opery za 2. Kdo složil operu Nevěsta Mesínská? Slávku. Antonín Dvořák. Nebyl to on. Tentokrát jste se netrefil, možná se trefí soupeři. Zdeněk Fibich. Zdeněk Fibich, ano. Květě se to povedlo. Srovnala skore se Slávkem. Prosila bych prémii. Uvidíte název alespoň jedné opery Albana Berga. Květo. Tak to nevím. To nevím. Ještě vám dám šanci. Teď uplynul čas. Vojcek a Lulu. Květo. Z dějin světa za 5. V roce 1519 se na první cestu kolem světa vypravil jeden portugalský mořeplavec ve španělských službách, který se však konce plavby nedočkal. Jak se jmenoval? K Slávku? Magaljenš. Magaljenš, Ferdinando Magaljenš. Zahynul 1521 na Filipínách při potyčce s domorodci. Slávku? Z dějin světa za 2. V letech 1455 až 1485
Došlo v Anglii k válce pojmenované po jedné květině. Jak se tato válka nazývá? Slávek? Válka růží. Válka růží, ano. Z dějin světa za tisíc. Jak se říká míru, kterým byla ukončena 30letá válka? Květa? Vestfálský mír. Vestfálský, ano. Prosila bych prémii. V roce 1529 oblehli Turci jedno slavné středoevropské město, které... Vídeň. Ano, teď to byla prémie. Bohuslav se nechal strhnout. Květa má pravdu a proto si může vybrat formu odměny. Prosila bych peníze. Peníze. Tak první peněžitá prémie. Květo, vybírejte dál. Sedm divů světa za čtyři. Artemidin chrám v Efezu byl postaven kolem roku 550 před Kristem. Kdo se zasloužil o jeho znovu vybudování po ničivém požáru v roce 356 před Kristem? Byl to Alexandr Makedonský, neboli Veliký. Květo? Doplňte název za pět. Obec v okrese Brno-Venkov, Veverská. Květo? Bytýška. Bytýška. Sedm divů světa za pět. Na území kterého dnešního státu se tyčila monumentální stavba mauzolea v Halikarnasu, jeden ze sedmi divů světa. Který dnešní stát, Bohuslave? Turecko. Turecko, správně. Bohuslav? Sedm divů světa za tři. Kde se nacházely proslulé vysuté zahrady, nazývané také Semiramidiny zahrady? Slávek. Mezopotámie. Ano, Mezopotámie, v Babyloně, na břehu řeky Eufrat. Slávku. Když film nemluvil za tři. Snímek Příchozí z temnot v Kolárově režii snímal jeden z nejslavnějších kameramanů naší předválečné kinematografie. Jak se jmenoval? Iniciály O.H. Otto Heller. Slávku? Otto Heller. Ano. Nezapomínejte se přihlásit, protože byste přišel o zasloužené body. Byl to velice správný tip, správně jste odhadl nebo uhodl. Můžete pokračovat. Když film nemluvil za čtyři. V roce 1921 se Jan Stanislav Kolár pokusil o adaptaci jednoho slavného románu spisovatelky Karolíny Světlé. Jak se film i předloha jmenovali? Květa? Kříž u potoka. Kříž u potoka, ano. Když film nemluvil za pět. Posledním filmem, který režisér Jan Stanislav Kolár natočil, byl film z roku 1929, který byl z českých filmů němé éry filmem nejdiskutovanějším. Měl to být první český historický velkofilm. Jak se jmenoval? Slávku? Svatý Václav. Svatý Václav, ano, dobře. Za 2000. Film. Ano. Podle otcova přání měl původně režisér Lamač studovat farmacii. Čím byl Lamačův otec? Květo? Lékárníkem. Lékárníkem, ano. Chtěl prostě, aby se Lamač potatil. Květo? Za tisíc. Ve filmech režisera Jana Stanislava Kolára Zpěv zlata a Příchozí z temnot vytvořil Karel Lamač hlavní roli spolu s jednou Aničkou, později velice známou českou herečkou. Jak se ta Anička jmenovala příjmením? Květo? Sedláčková. Nebyla to Sedláčková. Soupeři? Slávku? Letenská. Ani Letenská. Chce zkusit Bohuslav? Tak ona si především neříkala Anička, nýbrž Ani. A teď už je vám to asi jasné. Anny Ondráková. Květo. Prémii bych prosila. Který český film, mimochodem věnovaný tehdejšímu prezidentovi T.G. Masarykovi, obdržel jako první v naší kinematografii státní dotaci? Byl to 1 milion korun. To nevím. Květo, nevíte? To nevím. Byl to už zmíněný vaším sousedem po levici Slávkem Svatý Václav. 1 milion korun, to bylo tehdy
hodně peněz. Je to? Název za 4. Město v okrese Jindřichův Hradec, Kardašova. Bohuslave? Řečice. Řečice, ano. Doplňte název za 3. Doplnil jste, hezky. Dál. Doplňte název za 2. Město v okrese Pardubice, Lázně. Květo? Bohdaneč. Bohdaneč, ano. Totéž za 1000. Krkonošské rekreační středisko v okrese Trutnov, Janské. Slávku? Lázně. Lázně. Prémie. Město v okrese Semily, Železný. Brod. Brod. Tak, teď si může i Slávek vybírat. Peníze. Peníze. Dál. 7 divů světa za 2. 7 za 2. Který ze 7 divů světa je nejstarší? Bohuslave? Egyptské pyramidy. Egyptské pyramidy, výborně, téměř 5000 let staré. Bohuslav? Za 1000. No, dobře. Bohuslav se rozhodl, že to tak nenechá s tím třetím místem. Prémie. Koho měla znázorňovat 31 metrů vysoká bronzová socha, známá jako Rodský kolos? Bohuslave. Dia. Boha slunce, Helia. Helia. Takže s prémií to nevyšlo, ale třeba ještě jedna nás čeká, třeba to vyjde. Tak za kolik tu poslední kategorii? Za 5000 rad. Ústně přednesená zpráva na dané téma. Květo. Referát. Referát, ano, je to tam. Totéž za 4. Správní úřad města. Bohuslav? Referát. To ne. Správní úřad města se jmenuje jinak. Soupeři? Květa? Magistrát. Magistrát, ano. Za 1000. Zhuštěný roztok. Květo? Koncentrát. Koncentrát. Za 3. Bronzová cihlička je na vašem kontě a máte nejvíc bodů ze všech. Za 2. Placené oznámení v denním tisku. Květo? Inzerát. Inzerát, ano. Takže teď už je rozhodnuto úplně téměř ovšem. Poslední položka je prémie, se kterou si pokusí poradit si Květa. Vztah závislosti vnucený jiné zemi, založený na nerovnoprávné mezinárodní smlouvě. Končí na rád. Protektorát. Protektorát. Je to přesně tak. A co si zvolíte teď? Peníze. Peníze, je to zcela pochopitelné, protože jste vítězkou kola bez ohledu na bodový zisk poslední prémii. Tak, jak to končí? Bohuslav má 11 000. Hezký bodový zisk, ale nestačí to. A já jsem si všiml, vy jste spoustu odpovědí určitě věděl, ale soupeři byli rychlejší v práci s tlačítky. Měl jste smůlu, jste se nedostal do kola druhého, kde už tlačítka fungovat nemusí. Ale velice rychlá byla i Květa, samozřejmě hodně toho věděla. Je to ohodnoceno 34 tisíci body. O 10 tisíc méně má Slávek na místě druhém také postup. V duelu stojí proti sobě, tedy teoreticky oni stojí vedle sebe, ale jakoby face to face, Květa a Slávek, tak se stává přece při soubojích. No ale zbraněmi budou tentokrát pouze a jenom zvídavé otázky, které začíná vybírat Květa. Za kolik? Za 18. Která část se sbírá z čekanky obecné Cichorium intibus? Květ. Tak máte svým způsobem pravdu, ale i listy a kořen. Všechno v podstatě, ale i květ, takže jste měla pravdu. Slávku? 20 000.
Uveďte název jezera, ležícího v nadmořské výšce 853 metrů na hranicích Makedonie, Albánie a Řecka. Nevím. Je to velké Prespanské jezero. Květo? 16. Smetanův Ulán je součástí klavírního cyklu kterého? Slovanské tance. Ne, bohužel české tance. Slávku? 14. Který náš vládnoucí kníže byl nazván českým Achillem? Břetislav. Ano, já myslím, že to je správně. Břetislav VI. To byl. Květo? 22. Ptáme se na název nástroje, nechybějícího ani v nejmenším obsazení venkovské kapely ve střední Evropě. Jinde bývá nahrazen subtilnějším kornetem. Nespomenu si teď. Je to křídlovka, ta skutečně nechybí nikde. A je zajímavé, proč se vlastně jmenuje křídlovka, protože byl původně tento nástroj používán trubačem na křídle vojenského útvaru, proto křídlovka. Slávku? 10. V roce 1935 získala v 7 letech Oscara americká herečka, jež hrála už od svých 3 let. Její jméno? U nás působila ve funkci velvyslankyně Spojených států Shirley Temple Blacková. Květo? 11. Doplňte přísloví. Všeho do času, pán Bůh? Na věky. Na věky, správně. Slávku? 12. K měření které veličiny se používá ampérmetr? Napětí. To ne, k měření elektrického proudu, intenzity. Dříve se říkalo. Květo? 9. Která řeka není přítokem Vltavy? Otava, Malše, Rokytka nebo Ohře? Ohře. Ano, to je levostranný přítok. Labe. Slávku? 24. Ve které zemi leží národní park Gotska Sandön? Je to ve Švédsku. Je to ostrov přístupný jenom Švédům, protože je ve švédském obranném pásmu. Květo? 8. Ve které hře Voskovce a Vericha připravuje císař Rudolf II. Dvorní ples a chce oživit hliněnou sochu? Císařův pekař a pekařův císař? To není hra Voskovce a Vericha. Její hra Golem. Se jmenuje Golem, přesně tak. Ano. Slávku? 30. Určete význam slova pontifikát. Tak to je období vlády papeže. Ano, období vlády jednoho papeže třeba, anebo také úřad a hodnost papeže. Doba jeho funkce, ale správně. Květo? 7. Oba naši významní skladatelé Dvořák a Smetana mají v Praze své nádherné koncertní síně. Uveďte jméno budovy, v níž je koncertní síň pojmenovaná po Antonínu Dvořákovi. Rudolfínum. Je to tak, je to Rudolfínum. Slávku? 40. Jak říkáme takovému spojení výroků, ve kterém poslední výrok zvaný závěr odvozujeme 3 minuty do konce, odvozujeme ze souboru výroků předchozích, tedy z premis? Rezultát. Úsudek je to. Květo? 6. Co je to vmetek? Krevní sraženina v cévě v žíle. Ano, cizí těleso, třeba sraženina v cévě, ano. Slávku? 52. Výborně jste zasáhnul. No a hned jste v závěsu, téměř. Květo? 5. Jak se nazývá malba na mokré, zvlášť připravené vápené omítce, zvláštními barvami s pigmenty, utřenými a ředěnými vodou, které se nanášejí ve 3 až 4 vrstvách? Nevím. Freska. 2 minuty a Slávek.
46. Co je to hexogen? Nějaký plyn. Ne, je to bryzantní výbušnina k plnění pum a střeliva. Květo? Za 4. Co je to amoniak? Čpavek. Čpavek, ano. Slávku? 67. Tragická smrt manželky prezidenta Gustáva Husáka v říjnu 77 byla pro většinu lidí první příležitostí dozvědět se, že byl normalizátor ženat. Které bylo její křestní jméno? Věra Husáková. Květo? Za 3. Co je to bilingvismus? Minuta do konce. Dvojazyčnost. Dvojazyčnost, ano. Slávku? 70. Uvidíte křestní jméno, zase tady máme křestní jméno, dcerky spisovatelky Astrid Lindgrenové, pro kterou vznikly příběhy o rozpustilé Pipi dlouhé punčošce. Jak se ta holčička jmenovala? Nevíte? Byla to Karin. Květo? Za 2. Co jsou fosílie? Uveďte pro toto slovo český výraz. Skamenělý. Ano, úplně přesně. Slávku? 64. Když si císař Napoleon Bonaparte podrobil s výjimkou Anglie celou Evropu, rozhodl o tažení do Ruska, ve kterém roce ho uskutečnil? 1812. Ano, 24. června. Květo? Tam mám ještě za 1000. Známý český malíř vyzdobil obrázky hlavních postav ze slavného románu Jaroslava Haška Hospodu u Kalicha v Praze. Který pak malíř to byl? Karel nebo Josef Lada. Josef Lada, ano. Byl to on. Takže to byl poslední bodový zisk po správné odpovědi ve druhém kole, které vyhrála Květa. Má 44 000 bodů a 2 prémie. S jednou prémií odchází z naší soutěže i pan Slávek, který předvedl hezký výkon. Nakonec musíme mít jednoho vítěze a jeden musí být ten druhý. Po druhé za sebou je v naší soutěži vítězkou dáma, dnes tedy paní Květa, se 44 000 body, bude za chviličku pracovat ve směnárně. Doufám, že to bude práce veselá, příjemná, že budete mít štěstí na otázky. Držím palce, začněte. 14 000 na šiling. Roku 1851 bylo uskutečněno první podmořské spojení mezi Francií a Velkou Británií. Krátce na to spojili kabely i Itálii se dvěma ostrovy. Se kterými? Sicílie. A Sardinie. Sicílie, dobře. Korzika byl ten druhý. Korzika. Ano. A dál? Takže 14 na korunu. Jde o město v Chile. Jméno vzniklo z pojmenování svatého Jakuba. Řekněte jeho jméno. Santiago. Ano. De Chile. Ano, Santiago de Chile. Santiago je vlastně svatý Jakub. Dobře, je to hlavní město Chile vlastně. Svatý Jakub mimochodem je národním patronem Španělů, čili je to velice obvyklé jméno ve španělsky mluvících zemích. A 16 000 kam? Zbytek na Libru. Který slavný představitel obrozenského dramatu, jenž vytvořil základy našeho historického dramatu, se narodil v Chlumci nad Cidlinou? Stroupežnický. Václav Kliment Klicpera to byl. 1792 se tam narodil. Takže 14 000 a 2 prémie k tomu. Paní Květo, samozřejmě, že si řeknete třeba, že to mohlo být ještě lepší, ale já si myslím, že můžete být docela spokojená. 14 000, 2 prémie k tomu. Ty prémie už v této chvíli už jakoby byly na vašem kontě, ale o osudu těch 14 000 ještě můžeme chviličku popovídat, protože to vy asi dobře víte, že v případě, když skončíte, tak i těch 14 000 posíláme k vám na konto případně. Ale když nekončíte, tak je můžeme rozdělit na půl a
vy si můžete o něj ještě zahrát. Prostě naše soutěž se jmenuje Riskuj, čili zariskovat si ještě trošku. Jsem stará, ale hravá. A já myslím, že to s tím září není tak vůbec horké, ale s tou hravostí to jsem vás poznal, to jsem vás prokoukl. Mám radost, těším se příště na vás. A na další dva hráče, samozřejmě. Naschledanou.